Ufa, nie przystało. Tohle je fakt debilní, jo? Ale ten záběr je zase dobrý, jako. Ahoj, já vás vítám u novýho videa. Tohle je úplně prdeli. No, jsme opět na detekovačce. Blikám. A vidíte, že jsme se vrátili zpátky na vaše oblíbené místo, akorát máme teda vypuštěný koupák, vypadá to hrozně hezky. Tady máme ten druhý rybník, kam jsme se včera nepodívali. A máme s sebou mýho strejdu z Moravy. Já nevím, jestli seš vidět, víš to. No a my jsme minule prolezli vlastně tuhle hráz, kde jsme něco nechali a celou tam tu příčnou hráz. No a teď bych zkusil tudlestu, i když je to jakoby zároveň cesta, takže tady to bude víc uježděnější a támlestu. A budeme zase reagovat jenom odsaď vejš. Odsaď níž, na to budeme srát. Je to tvé. To nejde pustit? Aha, už to je mrtvé. Tak jdeme vyměnit baterky. Takže jsme metr a půl od auta. Tak projď to víc jako předtím, víc zatím a já si zjistím, kde to je, tak. Jo. Takže tady. Už to cinklo, vole. Už to tam není. Už je to tady. Tak ho polož na zem, otoč ho. Já si vemu ruka víc. Co tu máme? 20ák? To bude 20ák, akorát je v hodně špatným stavu. Asi. První strejdová mince. Uchovej. Pokračuju, já to zakopu. To je dobrý začátek opět, hoší. Kurva, tady je to ale nekonečné. Tady někde, viď? Takhle. Co děláš, prdel? Česko. Hovno. Co to není? Co to je? To má nějaký mikrospínače, vole. Tohle mi přijde jak kontakt. Víš, z nějaký elektroniky. Relátko. No, relátko, vole. Starý. Tam je měď, že jo, tak. Už to nic není. Ty vole. Tak máme další nález, jsme už kus od auta, jsme na té příčnej a ukazoval nám to ten jeden cent. Tak uvidíme. Asi dobroš. Jsme se asi natrefili, no. Ale nebyla tam nahoře? Že jo? Jsem tam něco zahlí. Tady je. A máme 10 halíř. S krásnou hvězdičkou nahoře. Rok 1970 Moderna 5. Ano. Ale to je pěkný. Když se vyčistí, ten bude alright. Tak proč se nám to tady tak povolilo? V čem se to protáčí? Tamhle dole? Ne, tady. Tak, prosím. Já? Ano. Zkusili jsme kopnout jednou v železo, co to tady je. A našli jsme tohle. Můj názor je, že to je nějaký otvírák na pivo, hodně zrezlej.
Je to zajímavé. Nebo je to z doby bronzový? No, já vím, dělám si naději. Tak, ani není poznat, že to někdo kopal. Co mě láká, zkusit ale v tom potůčku, jak je ten plácek, to jen tak nad tou vodou, jestli by něco nepíplo. Poklad, vole. U starého stromu, že by se mi to konečně splnilo. Já vždycky oblejzám stromy, ne? Protože k ním si schovávali ty kočí mince ukradený ze zámku. Tak vždycky vlezeš? Je to tam, ty vole. Ty vole. Jak se to se mohlo dostat? A tady dole? Tady je železo. Aha. Aha, to železo a to plave přes tu výšku. Myslíš? Nevím, jak to funguje. Já s tím taky jako... Pojď ti do toho bahna ze spodu. No, tam. Aha. Je to jasný. Je ten náš ser. Rozeta. Bičo, co to je? Rozeta světla? Ne. Rozubený količko to má. Rozubený kolozo má. Ještě nějaký pozůstatky. Rozpad. Co to je zajímavé. Železo. Dvě? Tady ještě jedna. Moderna. Hele. Jo, to není jedna, vole, to byl obtisk. 20, co? Jo, zase. No, tak vidíš, tak musíme reagovat i na to, no. Čisto. Zkus to, co jsem nalepený a tam. Co to? Tady tam, víš, tady mi vypadlo tady. Kam jsi to dal? Tamhle ještě kousek. A nebo? Aha. A tak to je něco staršího. Není. To je... Pět? To je něco staršího. Ale je, s hvězdičkou. Československý, ale starší. To se ani já nepomoc. 53. 53. ty vole. No tak to je pěkný. To už je stáří. Pacha železný zábradlí, jo. Ukáž? Teda holba, to prostřední a jeden cel. Co? To jsme hološi jakhle nahoře? Co? 93 člověče, takže ne starý. Co, to je starý jak já? Jo, ty pamatuju, 10 halíře. Ty vole. Aha, ty vole. 20. Asi. To již. 20 halíř, rok. Takže nám se vybilo GoPro, tak jsem vzal normální foťák. Už jsme tady na té hrázi, na té starší, evidentně. Tam jsme už nenašli nic, my jsme ještě jeden 20ák asi, když jsem natáčel, a teď tady máme signál na jeden cent zase. Hele, u té vody, jak mi to tam spadne. $19.54 10 centů. A to je pěkný. Okay, ukážu na kameru. To můžu vlastně opláchnout. Krásný desetáček.
Prosím. Děký. Právě, čerstvě zakopaná, vole. Já taky. To je něco vysoce korozivního, obyčejného. Asi. Jsi do toho udělal díru? Aha. Vole. Plech. Plech. Jo, ze sekačky. Tady to má jo, přitý. To jsou nože. Noži do sekačky. Poslední kopačka, protože už nám dochází baterka i v detektoru a trošku nám to lakuje, jako. Takže kopnu někde hír. To má rukavici, vole. Peníze, 5 koruna, moderní. To jsem říkal, no, že budeme hledat celou dobu, a co to až tak úplně naposled. Česká republika. 5 káble. Tak.